jste si, jak se usmívají ti muzikanti, hlavně ten Jan Zaviačičovi. Mně se to líbí, no možná já už to neumím. Teďka na tento další vstup jsem se těšil. Mám jich hned 9 a všechno si to nepamatuju, ale toto si pamatuju důkladně. Teďka přijde děvčica, která určitě ví, o čem jsem mluvil před chvílou, když jsem mluvil o tom andělovi strážným a o tom svorníku. Narodila se ve Květnej, jak se říká, tam za kopcem, za Nahořinu, a po výjití školy malovala ve sklárnách sklo, takže umělecký sklony nezapřela, ale od dětství maminka Alžběta Končitíková učila zpívat. Tak určitě už víte, kdo to je. Vlasta Gricová. My jsme spolem nedávno účinkovali v televizi v jednom pořadu pro folkloriku a bylo to o posledních věcech člověka. Popelka Pavel, ředitel muzea v Brodu, si tam zavolal Staňu Popelku, který chodí s těma šavlama na fašank a dělá ty tance, které vypadají jako nějaký dávný parochod z 19. století, takový stroj. A byla tam paní Vlasta a ona tam jednu chvíli, když vykládala o posledních věcech, o pohřbu, upustila slzy. To bylo na tom pořadu to nejlepší a ona se zastyděla a říkala, toto tam nenatáčajte, to tam nedávejte. A to bylo v té televizi nejsilnější. Já jsem si vlastně v tu chvíli řekl, kdyby tak někteří naši představení občas zaslzeli, zaplakali a řekli, já se stydím a řekli to do televize, to by byla nádhera. A dneska se tam vlastně byla zase. Tak, jaký je to ten návrat k Varmužom? No tak já myslím, že jsou to pěkní chlapci, neopuštějte mě. A to, že někdy zaslzím, tak já to mám v jednom bytlíku. Takže nesmí to brát nikdo vážně. No. Budu šandáři v Čirkej, to je tam od vás. No tak dokonce. Ona se taky pěkně směje. Zklamali jste dívčat.
Vánocovala.